v nové sezóně se starým formátem, a sice z talk show Camping s Ondřejem Cihlářem. Já jsem zde, kempovací náčiní je taky zde, za námi je dokonce i ten kemp, ve kterém ale zároveň jsme, to je taková časoprostorová zajímavost. A jsem také velice rád, že jsou tady obě dámy připravené na to, aby si se mnou povídali a aby jsme se také dostali k tomu zajímavému tématu, a sice jak se starat a oživit vlastně dům, který má nějakou mimořádnou hodnotu, ale také zajímavý příběh. A dovolte mi přivítat jako prvního hosta Zuzanu Meissnerovou Wismer, která má za sebou rekonstrukci a samozřejmě také předky v ateliéru Langhans. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy máte samozřejmě tady v Praze na starosti nejenom ten známý dům, v kterém sídlil ateliér Langhans, a který jste tedy po úspěšné rekonstrukci, která proběhla v 90. letech. Rekonstrukce sama proběhla 2001-2002. Takže v 90. letech se chystala. Příprava byla dlouhá. Společně se známým a zajímavým architektem Ladislavem Lábusem. My tady za sebou vidíme rovnou, můžeme vskočit, vy to vidíte tady také před sebou, ten dům, tak jak byl vyfocen na snímku z roku 1904, to je ten černobílý, a pak na tom barevném z roku 2002. Tak, ano. Takže tady už je po té rekonstrukci, ještě tam nesídlí ten fotoateliér Škoda, který tam má teď samozřejmě veliké nápisy, tak jak jsme zvyklí, ano. Ale zároveň můžeme vidět, jak ten dům vypadal dříve, jak vypadá nyní, jak vypadá teď, ale to, co nevidíme, je stav, ve kterém vy jste ten dům převzali potom tedy po té restituci. Tak to je ten pohled do dvora, tak to velmi nevábný. Ale pojďte mi říct, co se stalo, jaký jste vy měla pocit? Vzpomínáte si na to, když vám bylo 35 let a teďka najednou vám jako pravděpodobně někdo zavolal z Prahy, nebo vy jste si dovolali sem, jak to bude s tím domem, a najednou přistál, jak na podnose, naprosto zdevastovaný barák. Ono už je to 34 let od restituce, ale spousta lidí už vlastně neví, jak ta restituce probíhala. Vlastně to tehdejší OPBH, ten obvodní podnik bytového hospodářství, když přišly restituční zákony, tak se velice pokavať tedy člověk prošel tím, že mohl předložit, že je potomkem těch původních majitelů, tak oni mu velice chutí potom tedy už odevzdali ty papíry, a já bych tomu... A ještě z větší chutí klíčky teda. Ještě aniž by cokoliv řekli, přišli lidi z toho OPBH, na popelnicích, které stály v průchodu toho domu, jsme podepsali předávací protokol a bylo to. My jsme vůbec neměli ponětí, kdo odváží odpadky a kam, co se děje, kde je proud. Absolutně nic. My jsme potřebovali několik let, než jsme se vůbec mohli rozkoukat, co s tím domem. Je to ve Vodičkově ulici, ta fronta je 14 metrů široká do ulice, 80 metrů je to do hloubky, nedá se tam stavět, skoro jezdí tam tramvaje, čili to trvalo velice dlouho to hledání, až jsme se potom potkali tady s přítomným panem architektem Lábusem v roce 95 a pak začalo intenzivní práce na úvahách, plánech, přemýšlení, zase zamítání nápadu, pro dlouhý proces. Dobře, no tak můžeme se podívat dál, jenom aby jsme tady neměli ten nejtrudnější pohled, jak se to dál vyvinulo, tak to jsou třeba, to je vidět vlastně potom ta přístavba dál, těch dalších částí. Tam jsou ty žaluzie vidět, to je ta nová stavba, pod tím je ta původní výška té budovy a vlastně jsou to 3 velké domy za sebou a bývalá Langhans galerie fotografická je potom další dům až u Františkánské zahrady. Ještě bych poprosil o další posun. Tak, tohle je ono, to si pamatuju, tady je to krásně vidět. A tam vidíme vlastně ten původní, ten půlštít toho původního domu. Toho původního domu a zatím je vidět lucerna, která je vlastně naším sousedem přes ulici. Dobře, tak to máme tady velký úkol, který jste měla před sebou a od roku teda 2000
2002 je ten dům postaven. Je dům v provozu takhle, jak Je dům v provozu takto. tak jak ho známe, tak jak ho tady vidíme na fotkách. Dostaneme se k tomu, protože to budeme kombinovat s druhým příběhem, a sice s příběhem Volmanovy vily v Čelákovicích, který nám přijde povyprávět zase Zuzana Kadlečková. Dobrý den. Ahoj. Zuzano, myslím teďka Kadlečková, protože tady máme dneska dvě Zuzany. Tak Volmanova vila vypadá takhle. To je úplně jiný typ domu, to je prostě vila, funkcionalistický dům, ke kterému vy jste nepřišli ovšem formou restituce. Pojďme si říct jak. Já to pro posluchače a diváky rychle shrnu. Aha. To dům, který si nechal továrník Volman postavit v meziválečném Československu ve 30. letech jako svou soukromou rezidenci a taky reprezentativní sídlo tehdy jeho firmy. Ale bohužel vzhledem k okolnostem tam rodina strávila jenom 10 let, 1 dekádu, a poté se jí týkaly v jednotlivých fázech znárodňování jak tedy firmy, tak i vily. Za socialismu dům sloužil jako mateřská školka a na začátku 90. let skončil jako zdevastovaná, vyrabovaná stavba, která čekala na restituci. Ta se nakonec podařila, ale rodina, potomci Josefa Volmana se rozhodli, že s památkou, tehdy už kulturní památkou v tomto stavu, nemají energii a ani finance bojovat a přepírat jí a hledali nové investory. A mezi těmi novými investory se objevil i můj táta a jeho kolegové, kteří se tehdy rozhodli vilu postupně zachránit. A pak následuje dlouhá cesta k její záchraně. Ano, my když se vrátíme zpátky ještě k té úplně první fotce, tak ty jsi zmínila, že během socialismu tam byla školka, teď je tam tedy jogové centrum. Vypadá to podle fotografie, zvolili jste zrovna tuhle jako úvodní, jógu občas cvičíme, to ano, ale jinak jsme spíš zařazeni v kategorii House Museum a naším hlavním pilířem aktivit jsou komentované prohlídky právě za architekturou. Děkuji za ten krátký úvod vlastně téhleté úplně jako turbohistorie toho domu, protože naším dnešním tématem je, co vlastně s takto mimořádnými domy v dnešní době můžeme dělat. Vy jste šli cestou teda potom další přístavby těch dalších traktů, které tam vznikly, ale zejména taky je důležité to, že tam stále zachováváte vlastně ten fotografický obchod, který tedy teďka provozuje firma Škoda Ateliér, ale zároveň přemýšleli jste o tom, že vlastně tohle štěstí by nemuselo nastat a že by tam mohl být vlastně úplně jiný typ obchodu, a přemýšleli jste na tom, jestli je pro vás důležité, co tam je vlastně za typ toho provozu, toho, který jde do té ulice. No to je naprosto zásadní, ale byla to náhoda, pochopitelně. My jsme oslovili pana Škodu v době rekonstrukce, která běžela už asi 8 měsíců, a během té doby jsme s ním stále navazovali kontakt, jestli by tam potom nechtěl jít. A on nevěděl. Moc se mi nechce, možná. Možná jo. On byl naproti v Lucerně tehdy. Já si na to pamatuju. A potom já jsem mu zavolala těsně před Vánocema v roce 2001 a řekla jsem mu, že bohužel musíme předat ten pronájem jedné profesionální firmě, že teď už prostě se to blíží do druhé poloviny stavby. A on mi druhý den ráno v 7 zavolal, že celou noc nemohl spát a že to bere. Čili já takhle zase budu přeskakovat. Čili tady se podařilo navázat v něčem na to, co tam historicky bylo, byť, jak jsme se právě teď dozvěděli, byla to dílem velká náhoda. Zajímalo by mě, jestli i vy jste přemýšleli o tom, že by se v té vile bydlelo, protože ona byla původně zamýšlená, nebo byla obývaná, bylo to jako skutečně soukromé sídlo, takže ten její původní význam, podobně jako třeba vily Tugendhat, byl skutečně soukromé bydlení. Byla tam někdy v průběhu celé té rekonstrukce a pak toho uvažování dál třeba takováhle jiskérka možnosti, že by se tam bydlelo? Nebyla ani v nejmenším. O tom jsme neuvažovali. Spíš jsme hledali využití, které nám, které bude vile slušet, kdy
dokážeme zachovat ty původní dispozice, vrátit v co největší míře původní vybavení do interiér, tak abychom zachovali ten duch první republiky a meziválečného Československa, takže bydlení nebylo tématem. Tady vidíme zase fotku z nějaké kulturní akce, která tam probíhá. Tohle je fotka z vernisáže, která se konala letos v červnu. Měli jsme takový letní výtvarný umělecký salon 3 mladých umělců, protože tu poslední vrstvu do vily se snažíme vracet relativně současnou a rádi spolupracujeme s mladými umělci, takže teď ještě do konce září, kdo do vily zavítá, tak může zhlédnout výstavu sklářských designérů Františka Jungwirtha a Pavlíny Šváchové a do konce října jsou vystaveny reliéfy Pavla Duška. Pojďme k té fázi rekonstrukce, protože to bylo jistě důležité rozhodnutí, jakou cestou jít. Samozřejmě v obou případech trochu jiné, protože vy jste tam neuvažovali o nějakých přístavbách a vlastně trošku třeba proměně dispozice toho domu, tak jako se to stalo tady ve Vodičkově ulici. Nicméně stejně jste o tom museli přemýšlet tak, aby to mělo nějakou kvalitu a úroveň. Tak by mě zajímala ta úvaha vlastně, kterou vy jste šli při výběru architekta. Vy to budete mít těžší, protože pan architekt je tady, možná tam byl ještě někdo jiný. S kým jste, o kom jste uvažovali, tak to pak poprosím pana Lábusa, aby si zacpal uši. Ale vzhledem k tomu, že se nesměje, tak to asi zřejmě bylo všechno velmi jednoduché a bezproblémové. Tak mi řekněte, jak jste začali. Ten dům je z roku 1870 původně postavený architektem Tesařem. V roce 1880 ho si pronajal, posléze koupil můj pradědeček Jan Langhans, fotograf, jako 29letý mladý muž. A potom nechal v roce 1904 přestavit tu čelní průčelí do secesní podoby. To jsou hlavní takový, a od té doby se s tím domem vlastně architektonicky nic nedělo. A když jsme ho převzali, tak tam bylo 10 rozdělených bytů a dole byla, všechno ostatní byl provoz družstva Fotografia. A my jsme museli nejenom přemýšlet o tom, jak to bude vypadat, ale vymyslet využití. Zachovali jsme tu multifunkční podobu, to znamená, že tam jsou byty, je jich tam víc, než bylo původně, jsou tam kancelářské jednotky a pak jsou tam vlastně 3 obchodní jednotky, které jsou propojené nyní v jednu. Takže to bylo hlavně, tam nebylo právě asi na rozdíl od Volmanovy vily, kde se zachovávalo to, co tam bylo, nebo se to snažilo dát dohromady, tak tady jsme se snažili vůbec nic nepoškodit, zachovat všechno to, co tam bylo, jakákoliv maličkost, ale zároveň vymyslet to tak, aby se tam lidem dobře žilo, aby si ty byty pronajali, aby si pronajali kanceláře, aby to fungovalo. U vás, jak jsme viděli z těch předchozích fotek, šlo o to vlastně vrátit tu atmosféru toho domu tak, jak byla původně. Z čeho jste vycházeli? Byla tam dostatečná dokumentace? Jak jste narazili na architekty, kteří se potom zabývali tou rekonstrukcí? Dokumentace určitě nebyla na začátku pohromadě. To byla dlouhá cesta nebo vůbec první fáze celé rekonstrukce to celé připravit a tou další bezpečně provedl jako hlavní architekt Marek Tichý. A jeho týmy, jeho kolegové z renomovaného studia Tak Architects, kteří se dnes už můžeme říct rozhodně specializují na konverze a rehabilitace památek z 20. století. Nicméně museli jste řešit potom, jakým způsobem vlastně vybavíte celou tu vilu, protože předpokládám, že z toho původního interiéru tam toho mnoho nezbylo. Dokonce tady máme fotky, v jakém stavu zůstaly například tedy po provozu mateřské školky a pak tady té devastační části v 90. letech, kdy tedy došlo k hodně velkému poškození vandalismem například koupelny. Tak to se můžeme taky třeba podívat, jak tady vypadá. Ale ta moje otázka původní vedla k tomu, jakým způsobem jste pak zařizovali ty interiéry, protože z toho taky mnoho nezbylo. Tak takhle ta koupelna vypadá teď. A jak vypadala dřív? Tak, tady to vidíme. Co to je vlastně vůbec za vanu? Co to je za materiál? Ta vana je litinová a
je od amerického výrobce. Ten továrník se vzhlížel hodně v zámoří a nechával si některé architektonické prvky dovést právě z Ameriky a mezi nimi i vybavení van. A ty koupelny zrovna patří k místům, které se podařilo velmi dobře zachránit, takže ten mramor, ač to tady vypadá hodně bezútěšně, tak nakonec po teda mnoha měsících práce restaurátoři dokázali vrátit většinu toho původního obkladu zpět. Když se podíváte na tu stěnu, zjistíte, že byl tehdy kladen velmi výjimečně. Všimněte si, jak ta kresba prochází horizontálně i vertikálně, takže je to takové umělecké dílo na zdi. V koláži právě s barevnými vanami, doplňky a ta koupelna je krásně prosvětlená tou skleněnou stěnou. Luxfery tehdy byly docela novým prvkem a ve vile jsou také hojně využívané. No ale pojďme k tomu interiéru těch ostatních místností. My tady máme možná pár snímků, kde to vidíme. Jak jste šli na to vybavení vlastně těch prostor, aby to nebyla holostavba? Tak tam byly dvě možnosti. Buď se vydat cestou replik původního nábytku a protože nějaké fotky jste nakonec neměli jsme soupis toho mobiliáře, měli jsme nějaké fotografie, některé místnosti byly navržené původně architekty Karlem Janu a Jiřím Šturzou jako Gesamtkunstwerk, takže tam plány existovaly, některé místnosti byly vybavené rodinou. Ale my jsme se nakonec rozhodli pořídit nábytek dobový, tedy architektonické prvky ze 30. 40. let. Hodně často je to práce Jindřicha Halabaly, vyrobeno v tehdejších UP závodech brněnských. Takže postupně jsme inspirováni fotografiemi a původními plány vybavovali a ještě stále vybavujeme interiér vily historickým nábytkem. Tady vidíme krásné schodiště, které stoupá vzhůru, ale já jsem chtěl ještě udělat jednu odbočku, a sice na Žižkov, kde tedy máte další dům, ten je ovšem čistě bytový. Ano. Tak to se na něj můžeme taky podívat. Ano. Je to na Vinohradech. Na Vinohradech. Ne, to nevadí, ne, Žižkov je taky krásný. Je to na Vinohradech proti Rígrovým sadům a je to taky spolupráce tady naše s panem Lábusem, který ten jsme rekonstruovali v roce 15 až 16 a v roce 96, tuším, nakreslil takovou skicu, která se jmenovala Nad smetankou, protože se mu zdálo, že by bylo dobré tam vybudovat nad tím domem ještě jedno patro. A to jsme skutečně zrealizovali tedy těch 15-16 let později. Můžeme to srovnat s původní fotografií, tak rychle teďka uděláme takový stop trick. Ano. Jo, jedno patro tam chybí. Ne, to už je taky nová fotografie, protože my jsme tam styčili tu vlajku, která tam pochopitelně nebyla. Jo, takže nás zmátlo to, že to je černobílá fotka. No, ale je tam už to patro a tam jsem chtěla říct, že právě je to úplně stejná doba jako Volmanova vila. Je to rok 1937-38. Stavěl to architekt Jaroslav Vančura, který stavěl řadu bytových domů po Praze. Ale co je důležitá věc u této rekonstrukce, že vlastně se hledaly prvky, které by zapadaly do té doby, ale měnily se půdorysy těch bytů, protože všechny tyto byty měly takzvanou tu chycenou halu, ze které šly všechny ty dveře, to mnozí známe, ještě prostě to bývá, a to všechno pan architekt Lábus změnil. Ty ložnice byly doitalské, která, když to v roce 38 byla klidnou ulicí, ale dneska je to rušná ulice, takže Itálii běžné. Všechny ložnice jsou do vnitrobloku, pokud to tedy šlo, takže se měnily půdorysy, ale jak vidíte na té fotografii, zachovávalo se to tak, aby to působilo, aby to, co ten funkcionalismus měl krásného, aby zůstalo zachováno. Aby jsme se nebavili pouze o těch rekonstrukcích, které ve všech třech případech dopadly skvěle, ale vrátili se a snažili pokračovat v tom tématu, jak oživit ten dům, ten objekt, tak já tady jsem měl osobní svědectví jednoho z nájemníků tohoto činžovního domu, tedy na Vinohradech, který tvrdí, že v tom domě funguje neuvěřitelně sousedská komunita. To je pravda. Jakým způsobem vy ji vlastně jako nějakým způsobem živíte, aby se tam lidi mezi sebou nehádali, aby si nezáviděli, aby spolu žili v míru?
No tam se skutečně podařilo, my jsme si to vlastně hrozně přáli v době té rekonstrukce, aby ten dům sloužil lidem, aby tam bydleli lidi, kteří prostě si týhle architektury a té pečlivé rekonstrukce budou vážit. Čili jsou to lidi, kteří trošku, máte pocit, vědí, kde bydlí a proč. Ano, myslím, že jo. Zuzano, ještě se zase přesuneme do Čelákovic. Jaké akce, tak jak vy těmi akcemi, jak jsem tady už naznačil, taky vracíte život a lákáte návštěvníky, aby tam přicházeli, lákáte tam návštěvníky a zájemce o architekturu, aby poznali taky tenhle ten skvost, co se ukazuje, že nejlépe funguje. Vy jste se dali dohromady s několika dalšími objekty, vytvořili jste, řekněme, takovou zájmovou skupinu Genius Loci, tak to je třeba jeden z kroků, který tomu pomáhá. Nějakým způsobem hledat synergii mezi památkami tohoto typu, vlastně podobnými, ale jinde. Platforma Genius Loci vznikla v letošním roce a sdružuje soukromé vily a domy, které spojuje to, že mají výjimečnou architekturu 20. století a zároveň jejich majitelé a provozovatelé takhle sympaticky otevírají veřejnosti a plní hodnotným kulturním programem. Tak to je v nějakém našem memorandu. A no a jak to funguje? Funguje to velmi dobře, protože ta platforma vznikla přirozenou cestou a to tak, že my se už několik let takhle vzájemně podporujeme a scházíme. Ono nás zas příliš na tom trhu tolik není, stejným způsobem sympaticky a ještě déle než my je otevřená Vintrnicova vila. Potom tady v Praze, kousek od vás, od Smetanky, Štěpán Leichter, pravnuk nakladatele Jana Leichtera, velmi hezky teď a stejným způsobem otevírá Leichterův dům. Dalším zakládajícím členem je potom letní Budilova vila v Kostelci a její majitel Honza Novák. A zítra jedeme podpořit na takový soft opening Elišku Kaplicky do vily Čerich, která je také naším členem. Pojďme zpátky do Langhansu teď. Co jsou z vašeho hlediska ty nejzásadnější části toho domu, který mu vrátil život? Protože vy jste hovořil o tom, že jste tam provozovali také galerii, což už se pravděpodobně neděje, protože jsem si v té větě všimnul minulého času. Ano, my jsme tu galerii jsme měli od roku 2003. A co jsou nejdůležitější části toho domu, no tak určitě je to archiv. Archiv Langhans, plus ve spojení právě, toto je fotografie jediná, kterou máme, toho původního archivu, bylo vyvezeno, který byl vyvezen na skládku v Kyjích u Prahy, tehdy u Prahy, dnes Praha, a bylo vyvezeno na 2 miliony skleněných negativů od pamětníků. Víme, že to vyváželi asi týden, vyváželi to na kolečkách a v putnách to vynášeli do Vodičkovy ulice a pak to odváželi pryč. Takže tohle, co se zachránilo, je pro nás, a tím, že to je právě výběr těch významných osobností, jako ale to jsou Masaryk, Antonín Dvořák, Leoš Janáček, všichni možní, ale zároveň jsou tam i lidi, kteří jsou už zapomenutí a nesmírně důležití pro českou kulturu. Našli jsme fotografii, ten tady není zapomenut, ale Einsteina tu máme, ale jenom v papírové podobě. Ten negativ se ztratil, spousta negativů se ztratila. Takže ten archiv je určitě a ve spojení právě s takovou jako nápaditou, ale minimalistickou architekturou, tak právě tyhle ty dvě věci, že se podařilo i tou přestavbou navázat na toho onoho Genia Loci, ducha toho domu. Čili pokud tady hovoříme o těch negativech a pak i o těch fotkách, které se zachovaly v papírové podobě a hovoříte o tom archivu, ten je přímo na místě v tom domě. Ten je přímo na místě, tady třeba vidíte na této fotografii, ty některé desky byly rozbité a tady se dávají ty střepy dohromady, vykrajují se k tomu pasparty, aby se zároveň ty střepy úplně sebe nedotýkaly a čistí se to, emulze se natahovaly, to už je všechno hotovo. To je právě
ten základ toho a to je asi taky základ v tom domě. Každopádně by mě zajímalo ještě, když zůstaneme v Čelákovicích, co byl na té rekonstrukci a potom dalším tom přemýšlení vlastně pro vás největší oříšek, co byla vlastně taková největší věc, kterou jste tam řešili, jakože třeba bylo více možností, jakým způsobem něco opravit, jakým způsobem jít, jak tu vilu využívat, jestli tam byl nějaký takový základní pro vás problém, který se objevil. Velkou výzvou bylo to restaurování koupelen, tak to už jsme viděli na fotografii. Další, kterou by určitě zmínil architekt Tichý, tak je vůbec vnější plášť budovy, kde ta fasáda je z travertinového obkladu. Bohužel, nebo už byl tak poškozený, že muselo dojít ke kompletnímu sejmutí a řešila se nějakým způsobem izolace celého domu, tak aby byl i udržitelný pro 21. století a zlepšily se teda možnosti jeho vytápění, takže to vím, že byla velká výzva, kterou se mu nakonec podařilo úspěšně vyřešit. No tady v té mé otázce je ukrytá taková past, protože já se na ten největší oříšek, který se týkal domu Langhans, zeptám architekta Lábuse. Nebo nesouhlasíte? No, moc se vám nechce. Dobře, tak já jdu se vám s mikrofonem. Ne, co byl pro vás takový největší oříšek? Já musím využít takhle toho, že tady jste, je to podpásovka, já to vím. Možná vás to štve. Tak napřed odpovědi, jestli vás to štve. Ne, to není. Jestli vás to štve, že se vás tady zapojil do debaty. Ne, neštve, já jsem nechtěl přijít a myslel jsem si, že přijdu nakonec, že to je od 6 a splet jsem to, takže jsem tu omylem. Jo. A ten oříšek, to byl tak komplikovaný a složitý projekt, že je opravdu těžko říct, co vlastně bylo to nejtěžší a možná nejtěžší to bylo vůbec realizovat, když si představíte, že tam 2 metry před fasádou jezdí asi 10 linek tramvají a zásobovat tu stavbu a tak dále. Jo, takže opravdu to bylo strašně obtížné a z těch fotek možná to bylo trochu vidět, z těch fotek, které vlastně byly na začátku ukazované z té stavby. A samozřejmě je obtížný, a to mě vlastně baví na těch rekonstrukcích, že můžete ten dům přiblížit tomu, jak kdysi vypadal a zároveň tam něco přidat, co vlastně souvisí s naším současným stylem života a vlastně, když ty, co tam bydlejí, můžou vlastně užívat výhod obou dvou, vlastně toho tradičního prostředí i to, co vlastně nabízí současná architektura. Děkuju za to. Ještě když jsem se tady ptal o té spolupráci s úřady a institucemi, tak tam bylo vidět na té předchozí fotce ta výrazná dostavba v tom patře, tak by mě zajímalo, jestli to nějakým způsobem vlastně nevadí, když takhle najednou se tam objeví tyhle ty části moderní ke krásnému bydlení, ale jestli to třeba na něco naráží, tak nějak obecně. Tak samozřejmě každý na to může mít jiný názor, ale my jsme se snažili vlastně využít ty půdní prostory tím, že se tam vlastně udělá nástavba, která má takovou abstrahovanou formu a vlastně je opatřená na povrchu tou měděnejma žaluziema, takže to svým způsobem připomíná střechu, ale současným moderním způsobem. Tak jo, děkujeme, to byl architekt Lábus. Díky moc. No a teď se dostávám zpátky tady k vám, protože jste hovořila o tom, že ta galerie tam skončila, tak jestli nějakým způsobem tam kromě té prodejny a kromě bydlení a kanceláří probíhá ještě nějaký jiný typ kulturního, řekněme, nějakého provozu, tak jako jsme třeba slyšeli, že se děje v Čelákovicích.
No tak tam probíhá velká věc a to, že 20 let už už v době galerie poskytujeme prostor té galerie Člověku v tísni, respektive nejprve to byl festival Jeden svět, který tam má každoročně svoje zázemí pro novináře a pro hosty a plus tam natáčí různé reportáže s lidmi, kteří sem na ten festival přijedou a po skončení galerie to převzali celé a provozují tam takovej vlastně mimo kavárny takový provoz, jako je hub. Pronajímají to různým jiným neziskovým organizacím, dělají tam různá školení a tak dále. Takže to je v širokém slova smyslu taky velká jako kulturní nebo společenská záležitost. Tak to je skvělé, já se obracím teď na vás, na diváky a posluchače, pokud máte nějaké dotazy, které jste napsali na ty kartičky, tak prosím zvedněte ruku, my se pokusíme nějakým způsobem je vybrat. Tak a já už začínám teda číst napřed z té první otázku s číslem 1. Proč už v Langhansu není galerie? Tak to je na vás, Zuzano. Ano. Tak proč už v Langhansu není galerie, tak my jsme tu galerii milovali. A dělali jsme to s velkou láskou a s velkým angažmá a právě to angažmá potom nás stálo společně s Rolfem Wismerem, manželem, nás stálo tolik energie, že v cestování Curych-Praha na té ose, která sice měla obrovskou výhodu v tom, že jsme mohli přivážet mezinárodní výstavy, což bylo v té době potřeba, tak prostě už to nebylo z energetického hlediska možné. Ale určitě to pro nás byla důležitá doba a pravděpodobně to byla důležitá doba tehdy, ty roky i pro Prahu. A já teďka s radostí vidím vždycky, když tu nějaký seznam výstav, kolik se vyrostlo malých galerií po Praze a to mě velmi těší. Tak, čekáme na další dotaz od vás. Já toto čekání vyplním dotazem. Kolikrát jste si řekli, že byste radši nic neměli? Já jsem to brala a beru od začátku tak, že to je služba těm generacím, který o to všechno přišli. A já jsem to zažila doma jako dítě, já jsem zažila jejich stesky, já jsem zažila jejich bídu a starosti. Mimochodem, já jsem za vodou, za řekou od vás vyrostla v Novém Vesci Káraný, kde byli rodiče vystěhováni. Takže pro mě je to taková zásadní věc mého rozhodnutí. Tedy nechtěla bych to dělat už teďka v mém věku, ale tehdy toho vůbec nelituju a jsem šťastná, že se podařilo vlastně z obou domů vytvořit právě propojení mezi domem a kulturou. A je to taky díky tomu, že jsem měla podporu svého manžela ze zahraničí. Zuzano, u vás? Já nic nevlastním, já mám nájemní smlouvu. No. Já řídím aktivity spolku Volmanova vila a ten je v nájmu, že se staráme, nějakým způsobem provozujeme vilu, plníme ji kulturním programem a snažíme se, aby byla soběstačná, myslím tím svým provozem. Ale chápu, kam si mířil dotazem. Nějaké krizi třeba, řekněme. Tady bych se přiklonila k tomu, co říká paní Zuzana. I my se cítíme spíš takovými správci, průvodci vily teď 21. stoletím. Máme tu čest a to privilegium se o dům starat. Děláme to, jak nejlíp můžeme a budeme v tom pokračovat. No tak to je skvělé, tak v tom je určitý optimismus i naděje. Díky. Našimi hosty byly Zuzana Meissnerová-Wismer a Zuzana Kadlečková. Děkujeme za to, že jste přišli.